Tak jo, ahoj, my se nacházíme u železničního přejezdu u Zadní Třebaně, cca 500 metrů od stanice, kde je železniční přejezd ještě z dob SSSR a s závorama, bohužel už ne mechanickýma. Tak vám tady natočím pár vlaků a ještě potom, a to vydám až k 15 odběratelům, takže šup na to ještě jednoho odběratele a bude speciál, kdy mi vlak přejde nad kamerou. Ne, to byl žert, tady to je ten speciál, kdy mi vlak přejde nad kamerou. Takže se máte na co těšit, ale u té Zadní Třebaně to se nacházíme. Tak jo, cca tak za tu minutu, minutu a půl to dám do těch kolejí, protože v 57 pojede vlak a je 55.
Tak jo, tak to vyšlo, že s nad kamerou jsem rád, tak ještě takhle budu dělat i další pokusy. A bude to vždycky takhle k těm speciálům, k těm po pěti odběratelech. Vždycky nechám nějaký vlak přijet takhle nad kamerou. Díky, přeju se tady u toho zlídnutí takových... zlídnutí, u tady toho videa takových věcí vlajčíků. Tak jo, mějte se, než tady natočím pár přejezdů, ale to bude až jako další video. Tady to je samo o sobě, tak budu se těšit u dalšího videa. Čau.